Zdar všichni, vítejte u dalšího videa, tentokrát to bude ze hry Rope Hero Wise Town. Já doufám, že se vám tento díl bude líbit, pokud jo, určitě dostanete dát like, já se s váma doufám z toho video zatím uvidím a ještě než začneme natáčet, tak já chci počkat před nejlepší do nového roku, hodně štěstíčka a zdravíčka. A když pouštíte na sebe starty petošky nebo petardy, tak si neustřelte prostě ruce. A jsem za vás moc rád, protože u Minecraftu máme už 20 zhlédnutí, což je na mě moc. A co je vlastně Rope Hero? Je to prostě hra, která je takováhle, no. Já to vypnu, protože mám rád takovýhle hudby off. A můžu vám něco ukázat, co jsem ještě nikomu neukazoval v té hře. A omlouvám se za ten zvuk, ale oni tady blázni, co ještě to, není to o půlnoci, až už pouští petardy. Takže se za to moc omlouvám. A dívejte, co můžeme dělat. Já vám to ukážu takhle. Hop, ne! No, slyšíte sami. Takže doskáčeme nahoru. Takhle, tady je Helena, dívejte se na ní. Dívejte se na tu Helenu. Já vím, že to je taková trošku nepovedená hra, já to vím, ale prostě je to dobrá hra. Mě teda pořád baví. Já ji docela dlouho i hraju. Mohli bychom se zkusit nějak letět. No, konečně. A zkusíme ho sejmout. Dolů, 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 dolů. Teď! Shit. Tak teď ho sejmeme. No. A já už budu klesat, jako například teď. Takže, ale ne, počkejte. A doletím až tamhle k svému býváku, což je tamhle, a teď budu přistávat. Přímo teď přistávám, ale nesmím moc prudce. Takže přistávám ruce. No. Vylez z auta. Děkuji. A jdeme si docela i trošku, bych zabokcoval. Dostavíš láčku, ale vím, že nevím, jak se boxuje. Kde? Jak? Jo, dobrý. Ty zmrde. Chceš jí? A chceš jí? Nezdrhej mi. A musím ho dohnat. Tak já ho takhle dohnu. Já si s tebe nepřátelé, ale. Ty šmejde. Za to tě zabiju. Představ si to, vole. Počkej. Někde dosážeš, viď? Sakra. Ty krávo, taková Audina. Ty vole, taková Audina. Tam jela. Ty, to je tak dobrý. Taková dobrá hra mě tak baví. A tady? Dík. Ty vole, motorka!
Ne, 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 ne! Do prdele. Co to sakra s tebou je, chlape? Ne. Hej, tak co je hoší? Já chci taky k někomu přidat. Keci, ty vole. Drž hubu, vole, nebo tě odkopnu, ty debile. Počkej. A... What? Shit. Chceš jí? Ty vole, taková bajka. To bude bajka jak prase. Tak pojď, ty vole. Bych tě normálně s ní sundal, hele. Ty zmrde, co to jako ti hrabe, ne? Tak čau. Tak jo. Mě to tady ta hra docela i baví. Mohl bych to zvednout nějak na zadní, nejde. Mňau, jako to živa teďka. Ty vole, co jako mě zkoušíš, ty debile. Ještě normálně ji sundal, jestli bych chtěl. Vím, že ty kreténe, vole, vůbec nic neumíš. To je dobrý. Mě to tak baví. Počkej. Zkusím si dát tamhle toho. Shit! To co bylo? Tak to ne. Jo, tebe se můžu sundat, jo. Tebe můžu sundat, nebo ne? Na mě nemáš, kámo. Víš? Tady je můj šéf, víš? Ty vole, ty babo, co zdrháš pořád? Nezdrhej. Z toho se stejně nevyhrabeš, vole. Shit. No. Shit, proč to nejde? Teď ho skopu! Skopu do prdele! Skopu ho tak, že už se nezvedne. Ty vole, pojď mu, vole! Pojď mu, chceš ránu, vole, pičo! Ty zmrde! Ty pičo! Chceš ránu, vole? Chceš jí, vole? Chceš jí? Já ti se ještě nemohl vzít, jo. Ty vole, ty seš takový. What is the harm? Nevím. Ne! Tyhle zdrhám! Kámo! Musíme zdrhat za ním! Tyhle! Musíš za ním! A vím, že už nemůžeš, to musíš ještě dát. Já prý to s tebou nebudu. Sešu!
Ty pizdu. No zdar ty skoro. Tady to můžeme pustit. Bum, bum. To musíme si trošku mohli pustit hudbu. A tady to sejmu. Jako blázen. Nesejmu, protože tady ten tam jel. To je taky šupkala. Ty kreten. Hele, jak jsi vedná. Ty svině, vole. Tady máš můj zazobanej ksicht, ty debile. Jedu po tobě, vole. Ještě jsem tě nabral, vole. Po mně máš co střílet. Vidíte, co jsem vám udělal s autem? Kdo tady pán? Ty jsi pán. Kdo je tady pán? No ty jsi pán. Jdo. Jsou plodové. Shit. Tak to jsem trošku nevychytal, no. Ale tak nevadí. Čau. Hej, kámo, vyser se na to. Víš, že prohráš, ty vole. Nevím, co tady zkoušíš. No, teď tvoje autíčko až do prdele, vole. To tady rozkopučí. Ty jsi měl na svým meganetu. No. Takže jo, to by bylo asi pro tuhle ukázku všecko. Já doufám, že tam tady ta ukázka líbila. Pokud jo, budu rád za like. Já se s vámi pro toto video loučím a uvidíme se u dalších videí. Žum lidi. Já vím, že to dělá data Mati. OK, tak zdarlici. Zdarec lidi.